Zdarec smrtelníci. Velmi děkujeme za hezký počet zhlédnutí v našem prvním videu, za hezký počet lajků. Proto jsme se rozhodli vám dát další dávku zábavy, a to v podobě nové vtipné série příběhů z For Story, které speciálně upravíme a vznikne takovej myšmaš zábavy, která doufám pobaví. Nejdřív ale potřebujeme vědět, zda by byl o tuto sérii zájem. Přesně jsme stanovili hranici, od které by tato série byla uskutečněna, a to 100 zhlédnutí u tohoto videa, 10 lajků, 10 odběratelů. Jestli byste skutečně měli zájem o další zábavná videa od nás, neváhejte a sdílejte toto video i svým kamarádům, ať je nás víc a víc. Pokud se tato série opravdu uskuteční, prosím vydržte cirka 2 týdny potom, co se hranice prolomí. Nějakou dobu to dá jistě zabrat, než něco vytvoříme. Váš Argí a Kimorin. PS. Děkujeme Mirhenovi, že nám zapůjčil jeho hudební výtvory jako podklad k tomuto videu. Doufám, že tímto naše spolupráce s hudbou nekončí. PS2. Pokud nám ještě někdo skopíruje video, nahlásíme ho taky, takže doufám, že Kubis byl první a poslední. Děkujeme za sledování.